Darius Rusnák postoupil na místo kapitána na podzim roku 1984. Slovenský útok s Vincentem Lukáčem a Igorem Libou na křídlech se stal hlavní údernou silou národního mužstva. V době neustálého plánování výsledků dostal československý tým uloženo zakončit pětiletku vítězstvím na domácím mistrovství světa 1985. Po velkých neznázích v základní skupině to mužstvo dokázalo doslova hrdinskými výkony ve finálové čtyřce. Darius Rusnák dal vítězný gól zápasu o zlato a po utkání věděl, že těžký úkol splnil. Neviem, čo by som povedal, len toľko, že to je prekrásne stať sa majstrami sveta. Začíname to len prežívať a dúfam do budúcna, že by sme mohli takto ďalej pokračovať v tejto partii, keď odídu niektorí hráči, ale verím, že mužstvo bude nadalej také silné, jak bolo na tomto šampionáte. Bez ohledu na politické zadání byl Darius Rusnák kapitánem zlatého týmu, který doma prokázal obdivuhodnou psychickou odolnost a vůli po vítězství.